try to treat him right. 'Cause a good man nowadays is hard to find. Dnešní hovory s Vladimírou Vítovou začneme vzpomínkou na Pavla Klikara. A nyní už zdravím Vladimíru Vítovou, předsedkyni Československého mírového fóra. Hezký večer. Dobrý večer. Českou hudební scénu zasáhla smutná zpráva. V sobotu 14. února ve věku 72 let opustil tento svět respektovaný hudebník, pedagog a muzikolog Pavel Klikar, který výrazně ovlivnil interpretaci klasického jazzu i barokní hudby. Zakladatel originálního pražského synkopického orchestru a souboru Muzika Antiqua Praha si získal respekt doma i v zahraničí. Jeho práce inspirovala celé generace hudebníků a pomohla vrátit do života zapomenuté zvuky minulosti. Pavel Klikar se nesnažil jen reprodukovat minulost, ale znovu ji oživit. Opřen o muzikologické zkoumání i umělecké cítění. Jeho práce a nahrávky zůstávají jako svědectví o tom, že hudba je most mezi epochami a lidmi. Klikarova schopnost propojit vědecký výzkum s radostí z hudby strhávala posluchače a inspirovala interprety, které vedl a povzbuzoval. Pro Český rozhlas Vltava po léta připravoval s Ondřejem Havelkou seriál Zapomenutí hrdinové synkopy. Milníky života Pavla Klikara. 26. leden 1954. Den, kdy se Pavel Klikar narodil v Praze. Rok 1974. To založil originální pražský synkopický orchestr, který se stal nepřekonatelnou ikonou autentické interpretace klasického jazzu a swingu. V orchestru hrál na kornet, melafon a klavír. 80. léta. Originální pražský synkopický orchestr dosahuje vysokého uměleckého renomé a koncertuje i mimo Československo. V roce 1982 zakládá vokálně instrumentální soubor Muzika Antiqua Praha, ve kterém hrál na cembalo a varhaní pozitiv. 80. a 90. léta. Muzika Antiqua Praha se stává mezinárodně respektovaným ansámblem historicky poučené interpretace barokní hudby. Rok 2018 byl rokem předání originálního pražského synkopického orchestru do rukou pokračovatelů Janu Pospíšilovi a Michaelu Chomišakovi. Než se rozpovídá o Pavlu Klikarovi Vladimíra Vítová, která jej znala osobně, připomeňme si jeden z jeho rozhovorů, kdy se ptal moderátor, herec a politik Vladimír Čech. Myslím si, že znalci při té muzice, kterou slyšeli, nezaváhali ani na vteřinu. Těm ostatním řeknu, že slyšeli a viděli originální pražský synkopický orchestr, velice originální těleso, no a jeho kapelníka a zakladatele mám tu čest tady teď uvítat, protože se rozhodl, že přijde a bude se mnou povídat. To je úžasné. Dobrý den. Díky za pozvání. Dobrý den. Musím se zeptat, kdy vlastně originální pražský synkopický orchestr vznikl a kdo vymyslel tu ideu vlastně? Kdo vymyslel ideu, to nevím, ale vylíhla se mě ve vědomí a bylo to před 37 lety. No tak to jako včera. To už je nějaká doba. To už dá se říct, je ten orchestr takový zralý muž, který už ví, co dělá. Nevypadá tak, protože víc než půlka z nás jsou pod 25. No ale vy děláte muziku, specializujete se na muziku 20. let, nebo počátku 20. 20. a počátku 30. Aha. No a kde vlastně chodíte pro ty náměty? Kde scháníte nahrávky? Nebo existují nějaké notové záznamy z té doby? My radši používáme dobové nahrávky jako přímé zvukové prameny a samozřejmě první, co jsme museli, nebo co jsem musel ještě před založením orchestru, udělat bytelný, široký archív, který bobtná do dneška. Jak je obsáhlý asi? No tak momentálně asi
40 000 nahrávek plus minus před rokem 1932. Pane, ono tak to je. A samozřejmě další tisíce z 30. let, ale zase záleží na tom, kolik sběratelů se má rádo a spojí se, což v našem případě se stalo. Tím pádem můžeme čerpat z obrovsky širokého zdroje, kde jsme zjistili tolik úžasných melodií, o tolik zajímavějších a lepších, než které se linou ze současných médií, že jsme si řekli, ne, takhle to nemůžeme nechat a celý život musíme prosazovat to, co je pěkné, co dělá lidem radost a co bohužel lidi neznají. A díky tomu jsou třeba trošku smutný v dnešní době. No, já tady vidím tenhle nádherný nástroj, na kterém je vidět, že taky už něco pamatuje. To je kornet, si troufám. Ano, to je jeden z mých kornetů vyrobený v Paříži firmou Henry Purcell, nebo jak se to čte, a je z 20. let, ale rok jeho výroby neznám a ten speciálně má velmi dobré vlastnosti na blues. Třeba Louis Armstrong hrál normálně na trubku v druhé polovině 20. let, ale když dostal lano na frekvenci třeba s Bessie Smithovou, tak trubku nechal doma a vzal si takovýhle kornet, protože řekl, oh boy, to má měkký zvuk. To je úplně jiný nástroj, jo? A co je tamhle to si tedy netroufám označit, jak se to jmenuje tady na té... Melofon. Na to hrál každý trumpetista ve 20. letech. Zní to jako trombon, vypadá to jako lesní roh a hraje se na to tak, že trumpetista ani nepozná, že hraje na jiný nástroj. Jo? To je takový domácí mazlíček, a já mu také říkám sňatkový podvodník, protože má takový tembr, že dokáže zaujmout až uchvátit za srdce. Prostě, že nám se podlomí kolena a je to jasné. Říká se to. No, když tady vidím ty dva nástroje, vy používáte vůbec originální nástroje, že? Takové jiné, než na jaké se hraje dneska patrně. No, protože to byla jiná muzika a ke každému stylu vždy výrobci nástrojů se přizpůsobili, takže když je hudba žvavá, nástroje nejsou jiné, když to tato hudba je vlídná, jemná a měkká a nástroje jsou takové. Zkrátka na moderní nástroj ani nemá smysl do toho zápasu jít, jo, to je 0,5 hned. No, co mě napadlo mockrát, existuje nějaká obdoba takového orchestru, jako je originální pražský synkopický někde ve světě? Hraje se takováhle retro muzika? Hodně lidí se o to snaží, ale dá se říct, že my máme obrovské štěstí, protože nikdo jiný nemá takové podmínky jako my i další kolegové z orchestrů, které vznikly třeba z našich bývalých členů. Nikdo nemá takové podmínky, jako jsou zde v Praze a v Čechách. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Čili z toho vyplývá, že Praha je opravdu magické město. No, bez zesporu. No, my se teď podíváme, jak vypadá taková zkouška vašeho orchestru. Když už vás tady máme, tak se pojďme podívat, jak hrajete. You're not so smart.
Ve studiu je se mnou pořád Pavel Klikar, nikam mi neutekl, to jsem rád. Teď se můžeme dostat ke žhavé současnosti. Co děláte teď právě? My teď máme šťastnou periodu, protože se nám společně s bývalým šéfem Malostranské besedy, panem Robertem Radostou, podařilo nalézt nový domov pro tuto hudbu, a to sice úžasný sál z roku 1927 s názvem Casa Gelmy, jehož správcem je pan Bláha. Je to sál, který je ve skutečnosti kavárnou nebo divadlem z roku 1927 a má úžasnou akustiku právě pro tuto hudbu, protože přesně pro tuto hudbu to tehdejší mladí lidé v Praze založili a postavili. A zahájili jsme tam činnost ve smyslu, když použijeme ten zprofanovaný termín, kulturní dům pro krásnou hudbu 20. a 30. let a mnoho dalšího. Staré filmy, pořady pro seniory, včetně taneční výuky a všeho, co souvisí s touto hudbou. A nebude to ovšem jenom naše domovská scéna, ale zvu tam všechny kolegy, dá se říct, té nekomerční sféry, kteří se léta touhle hudbou zabývají a mají úžasné ansámbly, o kterých až bude slyšet, tak uvidíme, co je to Praha teprve. No ještě jste neřekl přesně, kde to je ten sál. Ten sál je nesmírně blízko náměstí Míru, asi 300 metrů od náměstí Míru na Korunní ulice číslo 30. Je to první tramvajová zastávka tramvají 10 a 16, anebo 5 minut pěšky od metra náměstí Míru. Čili velice dobře dostupné. Říkáte, že pamatujete na seniory zejména? Ano, my tam budeme dělat několik programových řad a jedna z nich, kterou už jsme, dá se říct, zahájili a přitom jsme ten sál poznali, nás třeba uchvátilo to, jak seniori, který jsme tam před 2 měsíci hráli, reagovali na tu muziku a jak i hned chtěli, a kdy se bude na vás tančit, protože oni jsou vlastně připraveni a relativně nadšení, aby se i hýbali a je to zdravé, takže taky jsme se rozhodli skutečně pro ně pracovat, ale hlavně, aby to nebylo pro ně drahé. Protože když si vezmete vstupné dneska v Praze na kulturu, seniori nám jasně řekli, že je to pro ně moc. A my děláme všechno pro to, aby maximální kvalita byla za nejdostupnější ceny. A kdo nám v tom pomůže, tomu nejenom poděkujeme, ale přidá se k nám jako k bandě kamarádů letitých právě z Malostranské besedy, kteří mají chuť dělat kulturu pro všechny generace, ale speciálně pro seniory, protože si to zaslouží, a pro seniory jen to nejlepší, a když nám někdo hodně pomůže, tak i zadarmo. Ještě tady vidím takovýhle nástroj, jak se jmenuje, nebo co to je? To je speciální nástroj, ten jsme zakoupili v Amsterdamu, jmenuje se Train Whistle, a jelikož obrovská spousta skladeb pojednává o lokomotivách a vlacích, tak napodobuje zvuk buď to drezíny, anebo nákladního vlaku s uhlím. Čím mám začít? Dobře, no tak nejdřív drezínu, pak nákladník, ale já by si myslím, že tím bychom mohli ten rozhovor krásně uzavřít totiž, protože že byste to odtroubil. Ale vy mě oddirigujete. Dobře, já vás oddiriguju a zároveň to bude i pozvánka pro všechny, aby přišli na korunní třídu do toho vašeho nového klubu, protože si myslím, že to určitě stojí za to. Takže, Pavle Klikare. Drezína. A teď vlak. Tak to byl Vladimír Čech s Pavlem Klikarem a teď už je ta pravá chvíle vyzvat Vladimíru Vítovou, aby se rozpovídala o Pavlu Klikarovi, protože jej osobně znala a má určitě spoustu zajímavých a krásných historek. Vladimíro. Děkuji za slovo. No já bych chtěla říci na úvod, že jsem opravdu Pavla znala dlouho. A on byl ohromným znalcem politiky a politolog. A nejen tedy ta hudba nás spojila, ale právě i ta politika. A on na závěr svého života říkal, že už ho vlastně ta hudba nezajímá. Protože všechno, co mohl předat, tak předal a co mohl udělat, udělal. A budeme hovořit ještě, až skončím toto úvodní slovo, o jeho dalším velikém orchestru, což byla muzika Antiqua, ale tady teď jsme hovořili a hovořit budu chvíli o originálním pražském synkopickém orchestru. Takže on byl opravdu ohromný znalec politiky. A víte, co je zajímavé?
On neměl počítač, on neměl ani mobil. Takže vycházel jenom z těch mainstreamových médií, ale z toho byl úplně na mrtvici. Takže často volával a konzultovali jsme ty věci a já jsem právě vždycky různé takové ty články, co u nás v tom mainstreamu nevychází a co neuslyší v televizi a v rozhlase, tak jsem mu je vždycky vytiskla, vozila jsem mu je. A on mi říkal, že moc děkuje, protože jinak by se zbláznil, když by měl ten pocit, že opravdu ten svět funguje tak, jak nám říká ten mainstream. Jinak já jsem se s ním seznámila někdy v roce 2000, ale osobně. Ale já jsem ho předtím znala jednak kvůli té jeho hudbě a existoval jeden časopis, jmenoval se Čtení, to bylo ještě před rokem 89. A já jsem ten časopis měla velmi ráda a jako studentka jsem si ho kupovala. A jednou tam byl rozhovor s Pavlem Klikarem a on tam říkal velmi zajímavou věc. A ještě předešlu, že já vždycky, už když jsem byla malá a slyšela jsem tenhle druh hudby, který on hrál v rámci toho originálního pražského synkopického orchestru, tak mě to vždycky tak oslovilo. Já jsem úplně byla z toho konsternovaná, protože zase tak moc to z těch rádií neznělo v těch 60. 70. letech a moc ráda jsem se dívala na filmy pro pamětníky. A ta hudba byla hudba mého srdce a on právě v tom časopise Čtení poskytl rozhovor a tam říkal, že tady bylo velké množství géniů ve dvou epochách lidstva. Za první v baroku, a o tom budeme hovořit za chvíli, respektive Pavel Klikar o tom bude hovořit za chvíli. A potom na počátku, tedy 10. a 20. léta 20. století v Americe, především v New Orleans, kdy to byl ten klasický starý jazz a on tomu říkal, ale nevím, jestli to byl možná odborný termín v muzikologii, nebo jestli on ho zavedl, protože to byl velký muzikolog. On tomu říkal Early Jazz Paradise. A právě když hovořil i o té Casa Gelmy, tak oni vydávali takové noviny, tam každé písmeno, ne úplně každé písmeno, ale slovo bylo třeba jinak veliké, byl to velmi takový starodávný a krásný informační bulletin. A tam právě se používal ten termín Early Jazz Paradise. No a když se tady hovořilo o tom, co on všechno uměl, tak já pořád budu opakovat, on byl geniální a to doslova a do písmene, co se týče té hudby. A já můžu říci, že i jinak vůbec, co se týče pojetí světa. On mi říkal různé takové historky, třeba jeho maminka byla učitelka a on, když byl malý, myslím, že mu bylo 10 let a pak to udělal asi ještě jednou třeba, to už nevím přesně, ve 14, tak on prostě se zbalil a oni měli jen jediné dítě, jeho rodiče. On se zbalil, odešel z domova a to tenkrát nebyly mobily, takže po něm pátrali, strašně se báli. A on obcházel kostely a tam zkoumal varhany. 14 dnů, pak třeba zase 14 dnů, měl spoustu neomluvených hodin ve škole. A právě on uměl hrát nejen na všechny ty nástroje, co byly uvedeny, a nejen na klavír, ale i na varhany. A když si třeba jsem říkala, že jsme někde byli a že tam opravujou varhany. Jo, to byl jeden koncert v chrámu svatého Víta, kde se opravovaly varhany. Tak on z toho byl nešťastný, protože říkal, že vlastně v těch kostelech s každou opravou varhan jsou ty varhany zničeny. Jednak protože už vůbec se to nedělá tou technologií, jak se dělávaly ty varhany dřív. A prostě ten zvuk už není ten pravý a nevibruje s tím tělem, jako má vibrovat ta léčebná hudba. A já teď nevím, řekla jsem vlastně, co řekl v tom časopise, že ta hudba je léčivá a že vibruje jako membrána buněk? Nebo jsem se k tomu nedostala v tom svém rozvětveném vyprávění? Zatím ne. No, tak právě teď se teda vrátím opět k tomu časopisu. A tam bylo, já jsem vlastně začala tím, že mě vždycky ta hudba
chytla za srdce, už jako malé dítě v podstatě. A on tam právě říkal, že ta hudba v té době barokní a v těch 20. letech do 20. let té Americe, že byla speciální a že tam je takovou názvukovou podobu, že jsou to vibrace té hudby, které vibrují stejně jako ty mitochondrie v buňkách. Vlastně to vyrábí elektřinu v té buňce. A já jsem na to koukala jak blázen. A bylo to, pro mě to tehdy bylo vysvětlení, proč ta hudba mě vždycky tak doslova a do písmene konsternovala, ale v tom nejlepším slova smyslu. A on tohle to všechno opravdu věděl, protože se zajímal nejen hudbou, ale on se zajímal šamanismem, jogou. Když jsem hovořila o tom, že byl opravdu skvělý politolog a analytik, tak on vycházel i z duchovních věd, což málo kdo ví, ale to spolu ohromným způsobem koresponduje. On třeba měl přečteného kompletně všechny knihy Ivo Wiesnera. Já nevím, jestli ho posluchači znají, ale Ivo Wiesner byl český autor, byl neuvěřitelný. Já vám pak přečtu, jaké vydal knihy. Ale přitom to byl vědec, byl to chemik, on se narodil v roce 1933, zemřel v roce 2008 a on měl stovky všelijakých vynálezů zaregistrovaných a přesto se zajímal se tady touhletou alternativní, tak bychom to dneska řekli historií, protože já nečetla jsem životopis Ivo Wiesnera, jak se k tomu dostal. Možná stejně jako Pavel Klikar přes hudbu, protože když jsou ti lidé geniální, tak je to zákonité, že zjistí, že na té realitě a na té historii, co nám je tady vykládána, něco nehraje. Ale ještě než uvedu ty knihy toho Ivo Wiesnera, který byl opravdu jedním z nejoblíbenějších autorů Pavla Klikara. Tak když jsem říkala, že byl vynálezcem, tak on je autorem víc než 330 patentů, pak měl stovky vědeckých prací ve specializovaných časopisech, ale zabýval se historií dávných civilizací, starověkými technologiemi a alternativními dějinami, a to obzvlášť českého národa. Takže já vždycky, když jsem měla nějakou knihu zajímavou, protože mě tahle oblast taky od dětství zajímá, tak jsem ji dovezla Pavlovi, on mi zase půjčoval ty knihy právě speciálně od toho Ivo Wiesnera, protože on je měl všechny a tady už dlouho nevyšly všechny ty knihy. On vydal 16 knih, ten Ivo Wiesner, a když vám přečtu jenom jejich názvy, tak budete překvapeni. Takže třeba Světlo z dávných věků, to jsou úvahy a vlastně on to tam i dokazuje analytickou cestou, o dávných civilizacích a katastrofách lidstva, nebo Národ v lénu bohů, kde zkoumá ty kořeny českého národa, alternativní dějiny. Potom je to třeba Předpeklí ráje. Tady vlastně odhaluje tu dávnou minulost lidstva, tu historii dávných civilizací. A on tam říká, oni přišli z jiných planet. A teď to se mi moc líbilo. Aby zemi učinili sličnou a milou budoucímu člověku, tak, jak to stanovil plán daný Bohem. A proto jsem uváděla, jaký to byl exaktní vědec. A každý exaktní vědec, pokud je opravdový člověk, tak k tomu to musí dojít. Potom napsal třeba knihu Bohové a apokalypsy, to je pohled na ty starověké civilizace, zase Poutníci do země andělů, to je o původu českého národa. Potom ty jeho staroindické texty překládala jeho manželka, jeden se jmenuje Vima Anika Šastra a Jak létali bohové a tak dále. Takže Pavel Klikar měl tady ten obrovský rozsah. A kdybych to pojmenovala, tak bych řekla, že primárně teda začínal tou hudbou, pak se během života dostal i právě k tomu šamanismu, k té józe a skončil politikou. Protože to se mu zdálo, to bylo podle mě neuvěřitelné, každý politikou pohrdá a on naopak to pro něj bylo takový
Nechci říct, že vyvrcholení, protože on byl opravdu geniální v té hudbě, ale toho zajímalo nesmírně a on dokonce, a toho si velmi vážím, on za nás kandidoval v roce 2017 a měl velké problémy s těmi svými kolegy, protože ty většinou sdíleli úplně jiné politické názory. Pak u něj začínalo taky mnoho hudebníků, třeba v té muzice antikvě, které se budeme věnovat za chvíli. Tam začínala Magdalena Kožená a ten originální pražský synkopický orchestr tak je samozřejmě nesmazatelně spjat s Ondřejem Havelkou. A ještě, co se týče té hudby, on říkal, že jemu přišlo jako největší rozkvět a že tam je obsaženo úplně vše, taky mnohé světové šlágry a ty evergreeny, co si myslíme, že vymyslel někdo někdy později, tak to vůbec není pravda. Skoro všechny jsou z těch 20. let. Že v té době, v tom baroku a tady na počátku toho 20. století bylo obrovské množství hudebníků, což už jako geniálních, což už se pak nikdy neopakovalo v historii. Že tady jich bylo prostě jak na seto. A on znal všechny ty životopisy těch hudebníků i hudebních skladatelů, znal ty orchestry, ty dirigenty. Už v tom úvodním pořadu, z něhož jsme vybrali část, tak tam bylo řečeno, on měl neuvěřitelný archív. On ty nahrávky poslouchal, rozepisoval noty pro ten svůj orchestr. Já vůbec nechápu, jak to mohl zvládnout. A znovu opakuji to, co jsem řekla na začátku. On neměl ani mobil, nechtěl ho, ani počítač nechtěl ho. A i v téhle době já jsem koukala, jak blázence bez toho dá žít a dojít k těm samým názorům, k jakým dojde plně informovaný člověk, když má k dispozici internet a všechny tady ty sociální sítě. Takže tohle bych asi řekla k němu na úvod. A že jsem si ho velmi vážila. Byla jsem moc ráda, že s námi spolupracoval. Já, když jsem s ním začala kdysi už dávno hovořit o politice, pro mě bylo překvapení, jako ohromné překvapení, že viděl jak funguje svět úplně stejně. A právě proto jsem tady zmiňovala třeba i toho Ivo Wiesnera nebo i jiné autory, ale tenhle to byl jeho nejoblíbenější. A on na základě všeho toho, co znal z té hudby, všeho toho, co znal z tohohle typu literatury, tak došel k závěru, jak funguje svět a dokázal. To byl úplně totální znalec koncepce sociální bezpečnosti, aniž ji četl. A dokázal to úplně přesně analyzovat, predikovat, akorát, protože už pak byl dlouho nemocný, tak vlastně spojení se světem pro něj byl ten telefon nebo nějaké ty vytištěné texty a toho uklidňovalo, že nejsou všichni šílení, jak by se jevilo, když se díváte na ten mainstream. Předávám slovo na další část pořadu o něm. Ano, budeme poslouchat slova o hudbě s muzikou Antikva a samozřejmě od koho jiného než od Pavla Klikara. Od malička něco si neznámého ve mně nesmírně táhlo zpátky v baroku. Byl jsem úplně fascinován barokní architekturou. Kreslil jsem si barokní kostely, varhany. No a když jsem měl možnost položit ruce na klaviaturu, tak najednou místo toho, abych vědomě hrál, tak jsem jenom úplně bez úsilí sledoval, co ty moje prsty vlastně provádějí. A oni si sami běhali po klávesnici a hráli hudbu. A postupně jsem začal zjišťovat, jaká je to hudba. A opět stopy vedly k 17. století. Soli
Já mám za to, že hudbu jsme nedostali jako lidstvo jen tak pro nic za nic. Myslím si, že v životě člověka má svoji úlohu a všechno, co se tady na zemi odehrává, je podřízeno nějakému vyššímu řádu a tu hudbu svým způsobem jsme dostali jako takovou hračku, skrze kterou můžeme ten řád vystupovat nebo najít některé jeho případy, které třeba jsou zrovna aplikovány v hudbě. Takže si myslím, že skrze ty moudré principy, které jsou v hudbě jejím základem, můžeme potom to naše poznání rozšířit i dál, anebo nás to vlastně přirozeně vede. Ta hudba není jenom pro pobavení a pro rozptýlení, ale když ji děláme, tak cítíme, že jsme taženi právě k poznání čehosi, co je za tou hudbou a vlastně za životem vůbec. Fakt je, že v tom raném baroku se jedná o takový obraz nebo odraz nějakého ideálního řádu, kde všechno je v pohodě, všechno se vším souzní, nic se tam příliš nehádá a nepře, nic se tam nedělá na schvály. Takže když posloucháme tu hudbu nebo ji hrajeme, tak máme pocit, že se dostáváme do jakéhosi stavu harmonie, souznění, do společnosti, kde jsou si všichni sympatičtí a navzájem si třeba pomáhají, nepřekážejí, jsou vlídní. Každopádně pro nás dneska hudba není takovou vzácností, jakou byla pro naše prapředchůdce před 300 lety. Dneska nás hudba obklopuje na každém kroku, stačí zmáčknout knoflík na rádiu, na magnetofonu, na přehrávači, na videu a okamžitě jsme obklopeni hudbou. A často jsme obklopeni hudbou, aniž bychom chtěli, protože můžeme zavřít oči, ale nemůžeme zavřít uši. Proti naší vůli se nám toho do mozku valí strašně moc a někdy je to až nepříjemné. Ale tehdy to tak nebylo. Tehdy, pokud lidé chtěli hudbu, tak si ji museli sami hrát, museli si ji sami zaspívat. Hudba byla svátkem, hudba byla něčím nádherným a vzácným. Tehdejší lidé museli tu hudbu slyšet jinak než my. Měli zřejmě větší citlivost uší a byla pro ně skutečně čímsi vzácnějším a asi je taky více ohromovala. Ale přesto si myslím, že mnoho prvků této hudby dokáže působit úplně stejně na dnešního člověka jako tenkrát. Jsou to právě ty prvky, které nás vedou k pochopení a k procítění toho vesmírného řádu, který je za celou existencí. A myslím si, že tato hudba obsahuje řadu prvků, které jsou schopny nás postupně navést na cestu k pochopení svého principu, svého skutečného domova, svého původu, anebo podstaty všeho bytí, to znamená i nás, protože to je něco, co vlastně člověka, i když to občas nepřiznává, úplně nejvíce všeho zajímá. Kdo je, co je, odkud přišel, co tady má za úkol. Tolik krásná slova Pavla Klikara o hudbě. A co říci závěrem, Vladimíro? No, já jsem ještě chtěla říct, že když jsem s ním často hovořívávala o tom, on znal totiž svoje minulé životy. On věděl, kterým byl hudebníkem.
v jakých žil letech a říkal, že on, když byl malý, tak byl velmi nemocný a málem zemřel. A vlastně, že od té doby on to přežil a pak najednou tohleto všechno věděl. On taky komunikoval, říkal tomu, že komunikuje s anděli. A ten Ondřej Havelka, když oznámil, četla jsem to, myslím, na ČTK, že Pavel Klikar zemřel, tak jednak o něm taky řekl, že je geniální. Ale když byly různé rozhovory, třeba u nás, anebo i zahraničních novinářů, protože to se neví, oni měli ohromný úspěch ve světě, jak originální pražský synkopický orchestr, tak muzika Antiqua. Ale oni byli opravdu jedineční, takže při těch rozhovorech se ukazuje, že žádný takový soubor na světě neexistoval, protože ten Pavel tím, co všechno věděl a znal a jaké měl schopnosti, tak on dbal na to, aby byl ten zvuk autentický, jako byl v té době. Proto měli spoustu starých nástrojů, třeba opravdu z těch 20. let, nebo se snažili mít i staré nástroje právě v té muzice Antiquě, což bylo daleko těžší. No. A ještě tady jsem si udělala poznámku, že několikrát jsem ho požádala, jestli s náma chce mluvit, aby si nemyslel, že jsou všichni lidi v České republice šílení. Tak třeba když naposledy jsme s ním hovořili, když byly volby a my jsme se setkali po volbách těch podzimních, tak jsme tam jednak si pouštěli tu hudbu Pavla Klikara, ostatně i znělku do voleb, do Evropského parlamentu, když jsme poprvé kandidovali, tak taky byla pro Českou televizi, tak taky to byla hudba toho Pavla Klikara. A on k nám tam pohovořil a tak kolegové ho pozdravili, tak byl šťastný, že jsou na této planetě lidi a nejsou jenom ti, co vystupují v televizi, anebo teda, což musím říct, to mu bylo dost líto i ti jeho kolegové hudebníci, protože je zvláštní, že ti hudebníci mnozí mají trošku jiné názory než teda my. No. A on, když bych měla uzavřít ten medailon jeho, tak musím říct, že hovořil úplně stejně jako Alain Delon. Jestli se pamatuje ta jeho slova, tak to jsou v podstatě slova Pavla Klikara, ale on ho nečetl, protože se nekupoval časopisy. On jenom si kupoval třeba nějaký ty tiskoviny, kde byly různé třeba léčivé byliny a podobně, protože se zabýval i zdravou výživou. Takže nevěděl, že tohleto Alain Delon řekl. Ale on opravdu, jeho už život netěšil. A já tady na závěr tedy zacituji slova Alaina Delona, protože to řekl krásně, ale v podstatě jsou to doslova a do písmene slova Pavla Klikara. Takže odejdu z tohoto světa bez lítosti. Život už mi nemá co nabídnout. Všechno jsem viděl, všechno jsem zažil, ale hlavně nenávidím tuto dobu. Je mi z ní špatně. Všechno je falešné, všechno je překroucené. Lidé se navzájem nerespektují a nedrží slovo. Záleží jen na penězích. Všude se mluví jen o zločinech. Vím, že tento svět opustím zcela bez lítosti. A takhle ho opustil Pavel Klikar. Takže tímto já osobně ho zdravím do nebes a vzdávám mu tím poctu a věřím, že i za všechny své kolegy. A proto jsme na závěr vybrali, pardon, že jsem skočila ještě do řeči, na závěr jsem vybrala takovou písničku, je to, která si myslím je veselá a ten jeho odchod z tohoto světa v podstatě i charakterizuje. Promiň, Helenko. Právě jsem chtěla říct, že po těch slovech jsem pochopila, proč si vybrala písničku Mě to tady nebaví, která uzavře vzpomínku na Pavla Klikara. Zpívá ji Ondřej Havelka, jehož jméno je nesmazatelně spojeno právě s orchestrem Pavla Klikara. Ne, bohužel. Nesmíte se na mě zlobit, ale opravdu pro vás nemáme místo. Tady nebaví, ono to časem
odbaví na chvíli, ale vždyť se z toho vlastně nestřílí. Ač to máte? Ten, kdo hledá, najde klid, kdo se umí včas uklidit. A když to tak uváží, tak já tu vlastně překážím. Už to znám, všeho zanechám, lehnu si do trávy. Přijde čas, že i vás život otráví. Mě to tady nebaví, pro mě je tady vzduch nezdravý. Já takové podnebí, prosím, nemám zapotřebí. Poslyšte, vyšlo mi to trošku svižněji. Beru vás, 200 týdně. Děkuji. Můžete jít. Nemůžu. Proč? Noha. 300, ať se vás zkrakuju.